Dámy a pánové, naším dalším hostem je pan Oldřich Vinař. Doktor Oldřich Vinař, doktor věd, specialista, kde si to řeknu správně, když tak mě opravte, na psychofarmakologii? Nebo na psychiatrii? Psychiatrii. Vědu dělám jako psychofarmakolog. Jako farmakolog. Psychofarmakolog. A no taky píšete tak, blogy, které já jsem psychiatři si myslí, že jsem skvělý farmakolog. Aha. Farmakologovi si myslí, že jsem skvělý psychiatr. Jo. Prosím vás, ale řekněte mi, psychofarmakolog zní to trošku ďábelsky pro mě, protože já se pamatuju, kdy bylo období, kdy se říkalo, že prostě všechny ty prášky na psychiku jsou zkáza. Zkáza? Ano. Já vám to říkám schválně. No tak mnoho z nich ano. Pozor, on tady má ten větrák. Vy máte asi telefon, my ho taťko slyšíme. My si vám zabavíme telefon. No já jsem měl prostě jenom manželka, která potřebuje opravdu. No jo. No ona má... Je to škoda, no, ale nedá se. Prosím, já vysvětlím. Manželka má zlomenou nohu a nemůže chodit. Já jsem jí slíbil, že když by bylo zlé, že mě může zavolat. No ale, pane doktore, co byste dělal, když by zavolala, že je zlé? Že potřebuje třeba přejít někam? Tak byste jí řekl, teď nechoď? Ne. V první řadě bych ji ujistil znovu, poněvadž člověk je pak trošku ve zmatku, když je mu opravdu zlé, že ví, že soused má klíč, takže může zavolat jemu. Aha. Takže... No, ale vy jste obdivuhodný v tom, že kromě vaší lékařské praxe a zkušenosti, vy jste tam teda v té psychofarmakologii dosah ohromného úspěchu. Vy jste členem taky té americké nějaký. Co to je? No, jmenuje se to American College of Neuropsychopharmacology. No. A z Evropy je tam na nejvýš 7, možná ani to ne. A za co jste se tam dostal? No tak já už jsem od roku 66 po Americe dost přednášel. Jo. Takže myslím, že mě v Americe znají líp než tady. Jo? No pardon, teda jen ty No dobře, ale o čem jste tam přednášel? No právě o vývoji nových léků a o metodách, jak se to zkouší. A my jsme to předtím přerušili. Vy jste říkal, že některé ty prášky jsou hrozný, ale některé... Pomáhají. A ono je to docela důležitý, ne? Nesporně. To rozdělení je velice... A taky bohužel, že jo, tak jak vždycky, když je rozdělení, je tam zase trošku šedá zóna. Šedá zóna. No, mezi tím. Něco mezi tím. No a jak se vy díváte, dneska je móda, jsou lidoví léčitelé, oni vás projedou rukama, cítíte teplo a hned je vám dobře. Pak jsou ty přírodní, všechno hodně mrkve a ono se všechno zlepší. Jak se na to tak koukáte? A pak přijde někdo a řekne pilulku a lidi dělají fuj, léky, to je chemie. No, tak já těm léčitelům přeju, poněvadž oni využívají síly placebo. A buď to oni vědí, že to je placebo, pak je všecko v pořádku. Placebo je to, že si člověk myslí, že mu to pomáhá? Ne, placebo je tableta, ve které není žádná farmakologicky účinná látka. Jo. A no, pak se to teda rozšířilo na, bohužel, ale to už je chyba, na jakýkoliv psychologický účinek léku. Aha.
Čili on, když to užívá, tak má pocit, že díky té tabletě, v který nic není, je mu líp. A tam mám potíž i z lékaři, kteří také nedovedou pochopit, poněvadž i klinický farmakolog, když si vezme prášek pro bolesti hlavy, tak mu pomůže za 5 minut, ačkoliv musí vědět, že to může začít působit za 20 minut. Jo, ale hned je to cítit. No dobře, ale on to opravdu cítí. Ano. A to z toho důvodu, že ten účinek je podmíněný reflex podle jistého IP Pavlova. Vím, jo, a, psi. No právě. A to je nevědomí. Aha. Čili to je o tom, on neví, že to je tím, že ten mozek to ví, ale on to nemá ve vědomí. A řekněte mi, třeba když mám takhle depresi, co bych si tak měl lupnout ráno? Jako abych byl do večera dobrý a večer už jdu spát, tak to je jedno, ne? No tak... Takový lehonký jenom, jako, že bych se tak... No tak úplně lehonká. Takový jenom pošimráníčko, jako... Znáte no, tak... to ráno, mlha, hnusný počasí, doprava v Praze, katastrofa. A já bych si chtěl dát něco tak, abych jako dostal trošku elánu, někdy už člověk nemá sílu. Tak co bych si tak měl zobnout? No tak nejlepší je oběhnout blok. Oběhnout blok. Prokrvíte se a... Já oběhnu blok a můžu si lehnout zase. No sláva. Sláva. Potřebujete to. Jo, jo. Já vím, že a vy běháte toho ještě máte teď, moc. Ještě běháte? No jistě. Pořád běháte? No každý den. Každý den? No ano. A kolik běháte ráno? V kolik? Ne, kolik? Kolik jako jaký vzdálenosti? No tak je to asi tak 1,5–2 kilometry, ale já tam mám les. Jo, a moment to... teda běh, indiánský běh. Indiánský, to jo. Já běhal od jak živa, indiánské. No. Že jdete a říkáte, že běžíte vlastně. Ne, ne. A popoběhnete, střídáte. Když jde auto, tak popoběhnu, jo, nebo tak, a mě neporaz. Střídám chůzi s během. Nebo spíš teda, ano, běžím a když jako jsem unavený, tak chvíli jdu. No a teďko vážně, když má někdo deprese třeba, nebo takový problémy, tak... tam asi jsou ty léky nezbytný? No jistě, jo? Když je to opravdu... A jaký léky? Tedy především, když dovolíte, tady jsme pedanti. Deprese, to je prostě, to má každý no. Depku, že jo, občas a tak dále. Depina. Tak my to musíme rozlišovat a kvůli tomu musíme říkat depresivní porucha. Uh-huh. A depresivní porucha je nemoc, která má velice jasná kritéria, musí trvat aspoň 3 týdny, aha. Musí tam být beznaděj, musí tam být úzkost a tak dále. Tak pak je to skutečně depresivní porucha a tam opravdu nepomůže nic než ty léky. Mhm. Nehledě na to, že když je to lehká deprese, tak i tam ta kombinace, no tak ta kombinace s tou psychoterapií je vždycky dobrá, ale u těch lehkých depresí, u ta psychoterapie zase udělá 2/3 práce. Ale tu třetinu tu musí udělat ten lék. Ten lék. No řekněte mě, pane doktore, když tady třeba Leny říká, tam je to nějak ta atmosféra jiná, nebo co? Co to je? Co to je? A já to myslíte Londýn? No třeba. A to není jen Londýn. No, když jedete jako směrem na západ, je často trošku lepší atmosféra, ne? Já jsem vás slyšel. No. Tak to je divný, že na tom západě mají lepší náladu. No, na čím to je? No, co to je? Co se, no, měli tam snad 68. a bratrskou pomoc. No je to tím, jo? Myslíte? No jistě. No, no tak já jsem to... Já si to tak laicky vysvětluju, tak to mě těší, že mě to potvrzuje. Jak dlouho se nám to povleče asi, pane doktore? No, obávám se, že nejméně ještě 10 let. Všude je toto splácení zhruba do toho 2018 minimálně, vy spíš ještě 10. A podle čeho to odhadujete? No tak především v tom, že prostě tyhle ty psychické infekce, no. Ty odevznívají těžce a dlouho. Jo, psychická infekce. Ano.
pane, jo. Čili já se z toho můžu třeba dostávat a z toho chytnu od někoho a zaučím zpátky do toho. Stačí zlej šéf, který to tam... A jsem zase v blbý náladě. Drtí. Jo? No dobře, ale je to... Tak oni to mají všechny postkomunistický země, no tak že? Dobře, to já říkám těmto lidem, říkám bacilonosiči. Bacilonosiči. Jo, takovej roznašeč ty deprese. Jo? Jo. Ale že na to není nějaký způsob, jak je eliminovat. No, že bychom jim dali tabletu do žrádla třeba. Co? Tajně? Pozvat ho na večeře a bang ho do čaje něco. No tak... No ale skutečně to z toho vyplývá z té minulosti a z té historie? No ano, jde o ty metody, jak dostat léky do lidí, kteří si myslí, že jsou zdraví. Jo, takhle. Když si někdo myslí, že je duševně zdravý, je to vždycky podezřelý. Jo. To tady těch nemocných ještě víc, než jsem si myslel. Jo. No a tak, co by byste si představil, že by měl člověk dělat třeba v tom svém nejbližším okolí, v rodině a tak, aby se bránil té infekci jednak, která tady máme z komunismu, a jednak, aby chránili vlastně tu atmosféru té rodiny proti tomu, nespadnou do nějaký té šlamastiky těch depresí. Radí mi, abych se dívali na show Jana Krause. No tak, tak. Jo. Tak to vypadá, že jste placenej host teďko. Ne, ale a já jsem koukal, vy pořád píšete blogy taky, že jo? To ano. Že jo? No ano. A pořád? No, když jsem naštvaný, tak a místo toho, abych běžel do lesa, když prší, tak napíšu tak blog. Tak já totiž... No. Jo, čili vy střídáte běhání, blogování. Tak, tak. A jak píšete ten blog? No, na počítači. Na počítači? Jo. A rovnou to pošlete jako? No tak ještě si to přečtu. Ne, ale... A můžu se vás, pane doktore, zeptat s dovolením a úctivostí, kolik vám je let? No, 88. 88. Oldřich Minář! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na shledanou. Buď tady divadle Archa, nebo u televizních obrazovek. A když se jdete dělat, je to hodně prima.